Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme sraz v Plzni. Ještě než vám pustím celý sestřih, tak vám tady teďka hodím rychlej timelapse z toho, co jsem od vás dostal, kde jsem zdravil a takhle to samozřejmě vynechám mimo timelapse, jinak jsem to nějak tak jako sestříhal do nějaký asi minuty dvou, protože dámy a páni, já jsem se koukal, já jsem tady točil otvíračku věcí, co jsem od vás dostal, to video mělo 15 minut, kdybych tomu přidal ještě sestřih a tohle ten úvod, tak by to mělo možná přes 20 minut a o to úplně nestojím. Takže teďka vám pustím rychlou otvíračku a uvidím se s váma za chvilinku. Zvrácenější část, dámy a páni. Pak jsme tam takhle chodili po tom srazu, že jo? A přišel jeden z těch kluků, jeden z těch bratrů a takhle v ruce drží 5 kilo a dává mi to. A říkám, kámo, to nemůžu vzít, to nechci prostě. Teď to neberte to nějak zle, ale prostě já jsem dítě i on je dítě, je to prostě dítě. Byl mladší než já a najednou mi prostě jen tak nese 5 kilo. Náhle Ogi, vem si 5 kilo. Já říkám, já to nechci. Tak jsem mu to vracel pořád, takhle jsme si to asi dvakrát vyměnili. A pak jsem měl brašničku přes rameno a on mi to za tu brašničku dal za ten pásek a odešel a říkal, nech si to. Tak to už jo, to už jsem bral jako takový, to už by bylo blbý mu to úplně vracet, tak jsem si to teda vzal. Takže nevím, který z nich to byl, jestli Honza nebo Kuba, ale třeba to bylo od nich vodobou, že jo, takže děkuju vám, bratři. Tady to je, to jsem jako čuměl jako blázen, opravdu. Jak jsem mluvil o tom mikrofonu, zase se k tomu vrátím. Na streamu, co donatujete a přispíváte na, na mikrofon Rode NT USB, můžu vám na ně hodit odkaz do popisku. Je to opravdu mikrofon, který fakt chci, je kvalitní. Stojí 4000 asi 300 korun a na streamu už jste našetřili 700 korun. S tohle 500 je to 1200 korun, takže si to tam dopíšu do... teď tady uvidíte, teď jsem vám tam ukázal, že jsem to přepsal, takže jsem tam připsal 500 korun. Pak přinesl Matěj, příjmení nevím, ale mám pozdravit Matěje, ten mi tam přinesl 50 korun. Pak tam byl Vítek, ten co nakreslil tu úžasnou peku, ten mi dal 5 korun, na který je napsáno, mám to 30 korun, nebo 30 cz, nebo já nevím, nebo Ogi, já fakt nevím, co je, jo, Ogi.cz je na tom napsáno, nebo ono už se to smazalo, ono to nevydrží, to fixe na tom. To je 5 korun od Vítka, 5 korun od někoho, vůbec nevím jméno, nevím, ale vrazil mi to taky do ruky, takže díky dotyčnému. A pak tam přišel ještě Klučina a hodil mi korunu. Takže, jak říkám, každá koruna dobrá, každá koruna se počítá. Tady těch 561 korun přihazuju do takového toho streamu, kde šetřím na ten mikrofon, takže 700 plus 561, to máme 1261 korun, takže jsme to hned pošoupli úplně na jiný level, to s tím šetřeníčkem. Takže to byli kluci, díky moc ještě všem za takovýhle donaty, moc si toho vážím. Je po otvíračce. Ještě jednou bych vám chtěl moc poděkovat všem, co jste něco přinesli, moc si toho vážím, byly tam obrovský donaty. O tom jsem zřejmě mluvil v otvírači, ještě sám moc nevím, jak to sestříhám a to je velký problém. A nyní se, dámy a páni, podíváme na sestřih, který vám pustím právě teď. Peťo, sedíme. Peťo? Nějaký intim, čo? Dívá pár vteřin a uvidíš tvé vysněné lidi. Jak se cítíš? Jej. A co vy třeba předbíháte? Kámo, kde jsou? Jestli je uvidím, tak uteču, jo? Hej, Peťo, utečem. No. Jo. Uvidíš vysokýho osobu Petráčka,
a modrou hlavu Janča. Tamhle jsou, ty vole. Jo, já taky vidím ho tu. Vše vidím ho tu. Jsou oni, ty vole. Mě to věří na výletě, ty vole. First reaction, Pita TV. Ahoj. Ahoj, vezeme vám Pita TV. Ahoj. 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 To je Janča. Vážil se profi. Ty vole. Já mám i gorila pod a selfie, teď jsem chtěl taky říct. Kámo, i Petkol vloguje, nekecej! Čekaj, ale já si přepnu obal a vezmu si to na tričko, protože nice. Tak teď jsme kompletní. Tak ahoj lidi, já bych vás chtěl přivítat na dnešním srazu. Máme 10 hodin, jsem tady s Petráčkem a budeme mít sraz v Plzni. Co na to říkáš, Petráčku? Jdeme do KFC. Jdeme do KFC. Jdeme do KFC. Jdeme do KFC. Jo. Tak, ještě věčko, všichni tři. A řekneme pivo. Co on tím tím je? To je pro tebe, jo. Ok, řekni nám k tomu něco. Jsem úplně mal, tady hlasím. Jsi tam podepsaný? Podepiš se tam. Když už tady všechno jako hloupě točím, jak se ti lezlo? Úplně jako nejlepší pocit, takový povznášející, jako tenkrát, když jsem sejzal Everest, no, tak jako trošku děsí tady, ale jinak v pohodě. Dobrý. Já jsem Petkol a vítám vás u dalšího videa, je tady se mnou Kája. A je tady se mnou Petráček. Tady se mnou Peťa a Janča. Janča dabuje samozřejmě. Takže, ty vole, to je, jak je tam ten kvalitní foťa, jak jsem na tom fakt sexy. Jasný. Sraz byl skvělej, čekáme v Mekáči. Za chvíli jim jede vlak a já tady zůstávám. A to vás nezajímá. Mě to zajímá. Super, Kájo, to je důležitý. A byl tady creep, pokecali jsme si s creepem, byla to docela švanda. A to je asi tak všechno, co k tomu můžu říct. A odebírejte Petkula. Odebírejte Petkula, odebírejte Petkula, odebírejte Petkula. Odebírejte Petkula. Že jo? Ano, odebírejte Petkula. Řekni odebírejte Petkula. That's what she said. Dávo, hajče. Tak ahoj. Jo, čus, ahoj. Ahoj, Pepe. Ahoj, Kajo. Ahoj, Jani. Můžete zamávat. Jau, Petko, ty vole, všechno zkazíš, papa. Ahoj. Petráčku, kam jdeš? Petra, to nevydáš. Kam jdeš, Petráčku? To bylo. Kdo byl ten inajeb hráč? To byl nejlepší hráč na světě. Teda až po mně. Aha. To víš. Petě, co si o tom myslíš? To je Pečkul. Ty plavky. Jsem zaostřenej. Hele, jako vždy vypadáš jako totální k***, ale počkej.
Pepe. To je tak pozitivní člověk, tohle z toho. Jo, Paťkole. Tak, co jsme teďka dělali? Dámy a páni, právě jsme přišli z... Tady jsou stíny, jo. Právě jsme přišli z KFCčka, jsme totálně přežraný, jo. Ahoj. A je to, jsme pěkně nažraný. Sorry. Petráčko, zamávej. Co s tím? Nevím, třeba mě natáčí. Jako když jsme točili video s tím... Tak jo. Mně se mi rupla i přední strana, ty vole, tak se poseru, že? Halo, já vás zdraším Petkula, ty vás zdraším videa. Jo! Odebírejte Petkula. Ok, mají odebírat Petkula. Ne, proč to držíš nepřední kamero, ty kryple? Odebírejte Petkula. Ne. To točíš nebo točíš? Točím. Petráčku, řekni prosím tě, kde teďka jsme? Jsme na nádraží. Kde? V Plzni možná. A kam jedeme? Možná domů. Tak to je špatný, ne? A nekoukej se na mě, koukej do kamery. Tak jo. No, a teď řekni, kde jsme a co tady děláme. Jsme Jančů, ona naše chodka vypadá jako když blije, anebo brečí. Jani. Tady jsme v Plzni, ne, jsme v Blázinci. Ty možná. Kajo, zamávej. Jani. Není. Chybíte! Už to točíš? Ne. Chybíte!